Bateman, a do tam bude tentokrát nejlivo startu. Je to Dominik Topinka, a ten teď vyjíždí hodně nahoru. Motocross prvů zatáce a těží z toho Marcel Pešek, a už to není pravda. Je tam Matěj Chalupný, takže Chalupný na jedna. Na dvě je tam Pešek a už to zase není pravda. Pešek Chalupný mu vrací předjetí a jde na jedničku. Na místě třetím to je Michal Švám, za ním je tam Honza Košár, který to tam teď měl hodně ve smyku. No a pozor, tam se ještě bude míchat pořadím.